voní to jako čokoláda. Musíme se ujistit. Yes! Tady je všechno i tak jasné. Máme velký štěstí. Wow, další mňamky. Awesome! To jsou tak krásné koblihy. Ten gumový médě vypadá taky skvěle. Cool! Sýr mám ráda. Okay. Ale nejsem si jistá, jestli se bude hodit k té čokoládě. Co se děje? Moje fontána se stala sírovou. How sweet. Juchu, teď se mi to opravdu líbí. Myslím, že jsem udělala ukvapené závěry. Méďo, nedívej se na to. Let's go. Já vím, komu se to bude líbit. Myši, bojím se jich. Nevšímejte se toho, moji maličcí, dejte si. My jsme všechno snědli. Konečně to skončilo. Teď můj tak. Donaty s čokoládou jsou tu nejlepší kombinací všech dob. Ta fontána zrůžovila. To je taková hodná poleva. Namočíme všechny najednou. Báječný. Nemůžu se nebažit. Bylo to super. Okay. Zůstal jsem jen já. Začněme, Méďo. Páni, fontana zmodrala. To je zázrak. To je skvělé doplnění k marmeládovému Méďovi. To se mi líbí. Pokračujme. To je štěstí. Andy, co je to s tebou? Proměnil se mimozemštěna. Nechal, proč tak ječíte? Co to je? Můj prst? Jak to dělá? Mazec. Teď mám super schopnosti. Kdo je to tu? Je mi špatně. I mně. Jsou tak citlivé. Čeká nás něco kouzelného. Musíme rychle zjistit, co to bude. Wow, burgery. Vypadají prostě nádherně. Bingo. I love you. Já jsem se zamilovala. What? Je tu ale jedno ale. Ty burgery se k té sladké polevě vůbec nehodí. Let's go. Budeme se v tom muset ujistit. Kate, tvůj burger se proměnil. Yahoo! Fantastic! Great! Jo, teď je sladký. How sweet! Teď je z toho burgerový dortík. Jaká lahodná jahůdka. Taky bych ji neodmítnul. Okay. Dobrá, dobrá, nebudu riskovat. Tohle všechno je moje. To je tak sladoučké. Nemám slov od radosti. Oh my God! Wow. To byl ten nejlepší burger, jaký jsem kdy měla. Doufám, že i já budu mít úžasnou proměnu. Něco se pokazilo. Teď je z toho kus ledu. What? A co s tím mám dělat? Nemůžu to ukousnout. It's my turn. Kdybych měla štěstí. Yahoo!
Hey, you! Ew! Jaký odporný zápach! No, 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 please! Jen tohle ne! Plesnivý sír! Okay. Chutná to ještě hůř, než vypadá. Teď budu zvracet. To je tak nechutné. Nemůžu se na to dívat. Je mi mnohem líp. I když tu knížku budu muset vyhodit. Fontána stále vypadá velmi chutně. To je jisté. Ne, jedné citrony. Nesnáším kyselé. A já mám zase něco marmeládového. Bez urážky, ale to zmrzlina vypadá nejlépe. Může sladká poleva zlepšit tu kyselinu citronovou? Co to je? Vyzkouším to. Vypadá to jako velký bombónek. Měla se na mysli kyselý bonbon? Jsem si jistý, že gumové oči budou sladké. Nemůžu se dočkat, až je ochutnám. Ale kam se poděli? Tady jsou. Ty oči nás sledují. To se vám jen zdálo. Vypadají skvěle. Nemyslím si. Wow. Hey. Okay. A moje zmrzlina. To je něco jiného. Honem jí polevu polevou. OK, co to tam je? Hledám sem. Oko, bojím se. No, teď vypadám jako jednorožec. To je vynikající. O tom nepochybuju. I'm waiting. Já jsem ready. Oh my God! To je obrovský meloun. What? No, to je lepší než sedové ryby. Páně, mám zase štěstí. To je lahodný krém. Kde mám začít? Zkusím použít karate. Ten melon je žlutý. Neobvyklý. No, ochutnám ho. Chutná mi to. Budu pokračovat. Sním ještě lžičku. To je pecek. Musím se jich zbavit. Co jsi vymyslela, Emo? Nic zvláštního. Jedna chvíli budeš mým terčem. Perfektní zásah. Bylo by lepší, kdyby se mě radši politovali. Tuhle smradlou rybu musím sníst. Ne, neudělám to. Co je to? Dobrá, OK, budiš. Zkusím to. Fu, to je humus. Nechutný. No. Končím. A já s radostí sním celý svůj dort. Začnu krémem. A teď zkusím všechno dohromady. Kate, když se ti tak líbí,
Tak si to mi koupí hlavičku. Naštval si mě. Byl ten vtip. Moc vtipný. Voda? Ne. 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 A co je to tu? Limči? Jo. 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 Rozbíráme plechovky. Moje bude žlutá. A já si vezmu zelenou. A na mě zůstala červená. Jak osvěžující. Super. Prostě bomba. Oj, Andy, co je? Co se stalo? Nevím, tričko. Emo, co se to děje? Máš žluté triko, já zelené. Já nechápu. Mary má červené triko, co se to děje? Kam se poděl Andy? Já nevím, ale já se hrozně bojím. Já tě obejmu. O ne, Emo, co teď? Kde to jsem? Kam jsem se tu dostal? Emo, a ty jsi taky tu. Andy, jak ráda tě vidím. Kam jsme se tu dostali? Hej, kamarádi, kde jsme? Co to je? Různé barevná trika? Podnosy s jídlem? Zdá se, to je challenge. Jak se jí domnívali, ani se dostali na challenge. Pestrobarevné mňamky. Žlutá pro Emu, zelená pro Andyho a červená pro Mary. Zkusíme. Obyčejná paprika. Moc dobrá. To znamená, že se nemusíme ničeho bát? Ups. Ostrá. Vodu. Dejte mi vodu. Jaká pálivá cibule. Je tak kyselý. Fuj. No ne. Já to dál nemůžu jíst. Je to hrozně ostré. Neboj, Emi, to zvládneš. Ještě trochu. Kamarádi, zdá se, že jsem vyhrála. No, a já trpěl zbytečně. Andy, ty jsi viděl své uši? O, i Emma. Emo. Co se stalo? Mám červené ucho, že ano? Jo, to je hrozné. Tohle je challenge a naše kamarády čeká nový úkol. Žloutek. Brokolice a talíř červeného kaviáru. Rostlina. To je drsný. Mňam, jak výborné, prostě obžerství. Proč nejseš kousek maso? To není možné jíst. Ne, stop. Já se vzdávám. Nemůžu tohle jíst. A co se jim tak nelíbí? Já myslím, že je to prostě super challenge. Oblizuji se i za ušima a vyhrála jsem. I druhé ucho zčervenalo. Ano. A moje žluté? Moje zelené? Ano. Pokračujeme v soutěži. Žlutý mafinek. Zelené víno. A červení medvíci. Všechno je sladké a chutné. Kamarádi jsou, jak se zdá, spokojení. Nejlepší kolo ze všech. Jo, ovoce, to není zeleninka. Ty medvíci jsou boží, nemůžu se jich nabažit. Jak jsme se jim mysleli, tohle kolo se všem líbilo. Nikdo neprohrál a vyhrálo kamarádství. Co se zase stalo? Andymu, Mary i Emě se zbarvily krky. No, ale to není důvod vynechávat kolo. Banány. Prázdný talíř. A melon. A kde já mám své jídlo? No tady přece, můj melon. O, jak je dobrý. Já jsem taky hned uhodla, kde je Andyho nadílka.
zrovna? Tady máš svou zelenou. Co? Kůrka? Jak ji mám sníst? Fú. Strašný. Prostě nechutné. A vyhrála jsem zase já. Kamarádi se čím dál tím víc barvojí do svých barev. Potom se budete prohlížet, další kolo čeká. Hranolky s hořčicí, okurky s wasabi a řetkvičky s tabaskem. Jo, zdá se, že tohle bude ostré kolečko. Hlavně pro Mary. A moje muka začala. Strašně, fakt strašně ostré. Já se teď proměním v draka a začnu plivat oheň. Jo, zdá se, že budeme muset zavolat hasiče. Úkol nesplnil nikdo. Žluté rty. Zelené. A Mary má zase štěstí. Asi se namalovala kvalitní nesmívací rtěnkou. Challenge pokračuje. Dort. Chaluhy. A růže. Růže, co s ní mám dělat? Je to samozřejmě moc milé, ale jak chutná. Docela to jde. Chaluhy. To snad není možný. Proč zase rostliny? A ještě takové. Jak to vůbec můžou ryby jíst? Dort je prostě báječný. Jaké skvělé kolo. Holkám se kolo líbilo. Emma a Mary vyhrály. No a Andy zase neměl moc štěstí. Ruce se zbarvují čím dál tím víc. Ale kamarádi už se tomu nediví. Je čas přistoupit k dalšímu kolu. Vařená kukuřice, křest a greb. Chudák Andy zase má zeleninu. Zkusím to. Po těch chaluhách už vydržím úplně všechno. Jak šťavnatý. Kukuřice je prostě super. Musím v tomhle kole vyhrát. Prostě musím. Koukejte, všechno jsem snědl. Konečně. S každým kolem se zbarví nové a nové části těla. Pro tentokrát je to obočí. Pokračujeme v zápasení. Emma nemá nic, Mary taky ne. A Andy mu, vidíte? Konečně dal něco kromě zeleniny. Burger. Ne tak rychle, Andy. Nespěchej. Nechápu. Žlutá bulka je moje. Červené rajče moje. A no, a tady je zelený salát pro tebe. Co? Zase kytky. Mary do sebe rychle hází rajčata, Emma bulku, no a Andy už nikam nespěchá. Jsem zase první. To znamená, že je kolo u konce a já konečně můžu sníst něco masitého. Ne, Andy, ty jsi přece zelený. Ani nedoufej. A konečně jsme došli do posledního kola. A kamarádi jsou skoro celý zbarvení. Někdo má obavy, druhý panikuje a někomu je to prostě šumák. Nějaký žlutý dezert, zelený hrášek a granátové jablko. Bitva začíná. Výborná chuť. Hrášek taky není špatný. Jak se mám dostat do toho granátu? Tak, ne. Zdá se, že Mary prohrála. 100%. Já se do tebe stejně dostanu. Dostanu.
A hurá do toho, k vítězství. Musím okamžitě zrychlit. Mary, můžeš nespěchat. Vyhrál jsem. No a přichází závěr naší soutěže. Kamarádi jsou celý barevní a odebrali se do své dimenze. Konečně jsem doma. Jak je to tu super. Emo? Andy? Jsme doma, ale pořád zbarvení. Zdá se, že je problém v linčách. Já se jich víc nedotknu. Já taky. I já. Nikdy, nikdy. Kamarádi dali přednost obyčejné vodě, která jim taky teď pomůže. Hurá! Super! Povedlo se! Páni, sladký hasící přístroj! Musím ho okamžitě ochutnat. To se mi líbí. Chci víc. Je ho tak málo, já chci ještě. Asi si teďka sním celou ruku. Wow! Teď ty, Emo. Dobrá. Páni, mám to stejné. Doufám, že bude chutnat stejně báječně. Kdy ty se nemůžeš do té pusy trefit. Máš pravdu, nejde mi to. I když stejně je to dobré. Myslím, že musíme spojit cíle. Otevři si pusu. I když to není to, co si myslíš. Pěnová party začíná. Nechápu, proč jsem celá od pěny. Nemám ponětí. To je smůla. Pojďme na to společně. Wow. To jsou párky v rohlíku. Já mám modrý a ty červený. Wow. Navrhuji to rychle vyzkoušet. Wow. Začneme omáčkou. Mám ráda, když je kečupu hodně. Perfektní hotdog. Super, že toho kečupu je tolik. Sním ho taky. To je to pravé. Tak a jsem na řadě. Modrý kečup mě nezbuzuje moc důvěry. Ale nedá se nic dělat. Budu to muset zkusit. Vypadá neobvykle. Bát jsem se nemusela, je to výborné. Nečekaný. Co je to s tebou, Emo? Jsem naprosto nadšená. A úplně modrá. To je noční můra. Zdá se mi to, nebo to je záchod? Vypadá moc chutně. Něco v něm je. Musím se na to podívat poblíže. O, chápu, to je práskací prášek. Teď se mě vykoupí lízátka. Jak pěkně to práská na jazyku. Chci víc a víc. A je to druhé lízátko. Vezmu si oba. Vidím, že se ti to líbí. A jak? No, zrovna jsem se dostala do chuti a lízátku mi konec. Tak a ty se podívám, co mám já. Jo, myslela jsem si, že budu mít modrý záchod. Proč si to všechno spláchla, Mary? Že tam byl ten prášek. No, a je to prázdné.
No nic, teď ten problém vyřeším. Nebo se pomstím. Zatím se zamyslím nad svým chováním, Mary. A já si obalím lízátka ve tvém. Tohle je opravdu boží. Je prostě nemožné se od toho otrhnout. Jací dlouzí hadi. Wow. Jsem tak šťastná. Zajímal by mě chutnají. O, lahoda. Víš co, Emo? Jsou jako palečky na bubnování. Do toho, Mary. To je skvělé. Bravo, jsi velkolepá. Vy mě přivádíte do rozpaku. Pojďme se radši podívat na to, co máš ty. OK. Jak jsem si myslela, já mám modré. Jsem si jistá, že budou stejně dobré jako ty tvoje. Chci víc. Jsou výborné. Co je to? Emo, podívej. Ne, to je zmije. Tyjo, to je nádhera. To jsou čerstvé jahody. Tak tomu říkám štěstí. Podívej se, jak jsou zralé a voní létem. Dokonce tě trochu závidím. Mám jeden nápad. Voilà. A plátky jahod pro masku jsou hotové. Můžeš relaxovat a jít zároveň. Skvělý nápad. Doufám, že mám taky jahody. Nemýlila jsem se, je to tak. Myslím, že bych z nich měla udělat jahodové smoothie. Dejte mi můj mixér. Dám do něj rovnou všechny jahody, dáme na to pokličku a zapnu na maximální výkon. Hotovo! Modrý koktejl, že je to moc krásné. Nemám slov, báječné. Zbývá jen ochutnat. Cítím chuť modrých jahod. Je tak neobvyklá a osvěžující. Osvěžující? A co jestli k tomu přidáme chili? Podíváme se, jak tě teďka bude chutnat. Proč je tak ostré? Pomoc! Oheň! Já s tím nemám absolutně nic společného. Tentokrát začnu já. Modré růže, úžasné. A jsou jedlé. To jsem ještě nikdy neviděla. Jsou tak roztomilé. Je škoda je jíst, ale nemohu odolat. Jak jsou sladké, prostě super. A můžu zkusit? Ne. Dobrá, podíváme se, co mám já. Skutečné růže, ty jsou tak krásné. Já chci taky opravdovou kytici. Promiň, je moje. Co děláš, Mary? Starám se o své kytiny tak, aby mi vydržely co nejdéle. Já se s dovolením tak jeden vezmu. Hej! Ruce pryč. OK, OK, chápu. Už to neudělám. Jen aby. O, sladký gel.
mám červený. Pravděpodobně to bude třešeň. Ochutnám to. Páni, jaké malé lžičky. Taky se mi líbí. Myslím, že ten Gelsvik bude ještě lepší. On se tak krásně rozlévá, že se nechce ani přestat. Promiň, Emo, nemůžu odolat. No a je to, zase se všechno zkazila. Neskazila, jen jsem to zkusila. Teď vyzkouším svůj gel. Mimochodem nepotřebuji ani tu lžičku. Zkusím ji až na konci. Chtěla bych ti nabídnout něco zajímavějšího. Nechceš dojíst můj gel? S radostí. Dobrá, dám ti. I když ne úplně to, co si myslíš. Co takhle zubní pasta? Jsi tak laskavá, Emo, děkuji. Fuj, nechutná chuť. Já myslela, že to oceníš. Pojďme na to společně. Tyjo, živejky. Jasně, to jsou oni. Jsem ready zkusit jako první. Koukej, kolik jich je. A je k tomu také sladký gel. Musím si dát ty obaly. Mnohem lepší. Začínáme. Zajímal by mě, jak ten gel chutná. O, je dobrý, akorát nevím, čemu se to podobá. Možná, že lepidlu? Podíváme se, jestli teďka budeš moci zkoušet své žvejky. No, nebudu slyšet nesmysly. Musím ty žvejky rychle namazat a sníst. Skvělá kombinace. Jsou tak dobré. Zlato, pojď rychle ke mně. Tyjo, nejde to. Vypadá to tak. Ej, moje čelo. Nepovedlo se. Ty jsi to udělala schválně, že jo? To jsem mohla vědět. Nebul, kazíš mi chuť k jídlu. Já je taky chci vyzkoušet. Červený gel a červené žvejky. Určitě to bude vynikající. Já ti teďka zkazím chuť. Co povíš na moji starou žvejku? To je tak lahodné. Musím si všechno do posledního kousku. Fuj, co to je? To není moje žvejka. Jsi tak bystrá, Mary. Jsem uražená. A kde máme dorty? Hurá, tady jsou. Tento krém je prostě úžasný. Ale vypadá to, že ho zatím nemůžeme jíst. A ano, zde jsou další komponenty. Chápu. Já začnu. Páni, M&M's, já je mám tak ráda. Jsou prostě skvělé. Tvůj dort vypadá jako skutečná duha. A chutná ještě lépe. Chci taky vyzkoušet už svůj. Ach ne, jenom ne chili papričky. A já zhořím. Nemáš na výběr. Musíš je dát na ten dort. Ale já se jich ani nemůžu dotknout. Já se bojím, Bello.
rodiče. Co jsi to udělala? Nemohla si dýchat jiným směrem? Na, tu máš. Ale vždyť já jsem to neudělala schválně. Dobrá, když se nemůžeš sklidnit, tu máš. Neměli bychom spěchat. Pojďme si dát kámenušky papír. Vidím, že zase nějak zamotala. S dovolením já začnu. Ach ne, smradlavý sýr. No i ta chuť. Soucítím s tebou. Doufám, že mě ta maska zachrání. Zbývá to jen zkusit. Oj, nemůžu tak jíst. A musíš si tu masku sundat, víš? Ale to jsem nechtěla dělat. To je nechutné. Já budu zvracet. Konečně můžu začít. Oreo, to je štěstí. Vypadá to, že letí přímo na mě. A jich je tolik. Tyto sušenky jsou tak malé a rostomiloučké. Jdeme to zkusit. Báječný. Nechceš se podělit s kamarádkou? Chytej. Takové zacházení je nehorázné. Nachytej. Here we go. A padám. Myslím, že tenhle dort už je k ničemu. Zabírám si ho. Začínej, Betty. S radostí. O, mrkev, úžasné. Miluju mrkev. Jak je sladěvčka. Někoho mi připomínáš. Ale nevadí. Zapíchneme poslední a můžeme jíst. Mimochodem je velmi pohodlné držet ten dort na mrkvi. Co se to děje? O, Betty, ty jsi tak roztomilá. Pojď sem, chci si ti pomazlit. Pojďme to kolo roztočit spolu. No, brokolice, to je naprostý propadák. Možná, že ty bys si sjídala. Dej si, pro tebe cokoliv. Well done. No vidíš, jak jsi šikovná. Tak, teď běž hezky na místo. Proč mám v puse brokolici? I když je to jedno. A co je nejdůležitější? Že mám stále dort. Juchu, nová porce. Ať mám prosím něco lahodného. Nakládané okurky. Nejsou vůbec tím, o čem jsem snila. Nic už se nedá změnit, Betty. To je smrad. Vůbec se mi to nelíbí. Obávám se, že ani chuť se ti líbit nebude. Děsím se pomyšlení, co z toho zajde. Drž mi palce, Bello. Tady to máš. Musíš to zapít. Proč se mi
posrčila ten nálev. Oh. Promiň, nemám čas se tebou zakecávat. Musím rychle ozdobit svůj dort dobrůdkami. Oh. Já chci tyho taky. Oh. Já mám s nimi jiné plány. Aha. Jestli chceš, můžeš se přidat. Představ si, že ten můj dort je terč a musí se do něj trefit. Taková hra se mi líbí. Začneme. Yes, trefila jsem se do samotného centra. Vidím, že ti to moc nejde. Sleduj a uč se. Nemůžu se trefit. To mě štve. Vítěz je jasný. Jsem to já. Dort je můj. Oh no. Jak je měkoučký a vláčňoučký. Skvělý. No, a na mě nic nezbylo. Hey. Perfektní dort. Zase spěcháš. Ještě roztočit kolo. Ferrero! Super! No jo, máš fakt štěstí. Myslím, že tento obal se dá také použít. Dodám trochu blesku mému dortu. Nemůžu od toho oči odtrhnout. Nyní jsou mé ruce pokryty zlatem. Ale nenecháme se rozstylovat. Musíme ozdobit ten dort. Je čas na ochutnávku. Už se nemůžu dívat, jak jíš. Může být. Oh. Nesnáším sardinky. Ten smrad je hrozný. Raději si zacpu nos. Musím to mít rychle za sebou. Nevím, jak to nacpat do pusy. Vypadá to, že jsem se asi otrávila. A já taky. Vypadá perfektně jako vždy. Musíme to ještě vylepšit. Co to je? Nevím, nic mi nenapadá. Teď to zjistíme. Fu, to je kyselé. Dej mi to na chvíli. O, podívej, co to tam je. Konečně se něčím rozptýlila a já jí to nachystám překvápko. Proč si to udělala, Bello? Nevadí, vím, jak to napravit. Stačí odstranit horní vrstvu. To je vše. Teď to můžu bez obav vyzkoušet. To je mňamka. Dobře si to vymyslela. Uvidíme, co dostanu já. Neobvyklé. Vypadá to dobře. Je to jako marmeláda. Myslím, že to zlepší chuť mého dortu. Dám tam všechno. Dopadlo to skvěle. Nemůžu se od něho odtrhnout. Oj. Něco mi uvízlo v krku.
Hej, neplivej na mě. Promiň, já omylem. Na tom nezáleží, teď ti to vrátím. Hlavně nebreč. Tohle je ten nejlepší dort, jaký jsme kdy viděli. Pojďme k tomu přidat ňamky. Haribo, super! Awesome! Jak jsou krásné, jen se podívejte. Jsem si jistá, že taky dostanu něco skvělého. Oho, marmeládové oči. Tentokrát jsme dostali jackpot. Kolo už je nám na nic. Napadlo mě něco zajímavého. A co, chceš nám spálit dort? What the? Jasně, že ne. Uděláme medvídkovou polevu. Nalijeme ji na dort. Báječné, ty jsi prostě genius. A já taky udělám něco zajímavého. A už vím. Nedávej ho nahoru, prosím tě. Proč? Dopadlo to skvěle. Vzhled už není důležitý. Hlavní je ta lahodná chuť. Ano, souhlasím. Kde pak jsou naše pochoutky? Páni, to je obrovská žvíkačka. Takovou jsem ještě nikdy neviděla. Má tak krásnou barvu. Taky se mi líbí. A ta chuť je prostě nepopsatelná. Mohla bys si žíkat trochu rychleji, jinak brzy usnu. Myslím, že trochu zpomalím. To pro zatím stačí. Skvělý. Takže můžu začít já. Ale ne, je tady hromada chili. Doufám, že nezhořím. To pálí. Vidím, že to umíš rozjet. Pane bože. To je pro tebe, Moni. Nechci to. Ty jo, žvíkačka. To bylo těsný. Vypadá to, že to nebyla žvíkačka. To je trapas. Nová várka, super. Ty jo, já mám kolovou. A já mám opravdovou pizzu. Je tak čerstvá, jako by jí právě tahli z trouby. Nešahej na ní. Dobrá, budu žvíkat svoji žvejku. Zajímal by mě, jestli vyboukne, když přidám mentosky. Moni, zkus to. Díky. Povedlo se. Kola a mentos vždycky úplnou explozí chutí. Páni, to je opravdový automat se žíkačkama. A já mám s bombonama. Ještě, že mám u sebe drobný. O, těch ale je. Ty jsou tak nadýchané. Taky jsem se sebou vzala peněženku. Až na to, že je prázdno. To je škoda. To je v pohodě. Vím, kde seženu nějaké drobné. Co to děláš? To je moje. Už ne, Suzy. Vyměnila jsem minci za žvíkačky. To není fér. Ve výzvách jsou všechny chytrosti dobré. Já letím. Zbohem, Moni. To máš za to. Vidíš to? Celý balík zmrzliny. A já mám zase žvíkačky. Můžu začít, než ta zmrzlina roztaje. Tahle lžíci bude stačit. A to je tak studený. Co je to s tebou, Suzy? Počkej, pomůžu ti se zavřát.
To snad ne. Moje zmrzka se proměnila v růžovou kaši. I když by to taky mělo být dobrý. Jo, je to jako jahodový mléčný koktejl. A co se asi stane, když rozehřeju ty žvejkačky? Asi jsem to udělala zbytečně. Nevypadá to vůbec lákavě. Tyjo, to jsou pěkný barvičky. Pěkný. Podíváme se, co v tom je. Vypadá to, že máme obě žvýkačky. Tak to je příležitost k další soutěži. Klidně, jdu na to. S tou žvejkou něco je? Nafukovat bubliny je fakt těžký. Budu muset vysadit konkurenci. A teďka už mi to půjde mnohem líp. Ale to je proti pravidlům. Už je pozdě cokoliv měnit. Žvíkačky v tubách? Super! No jo, určitě je to lepší než zubní pasta. Vždycky se se vším nespokojená, Moniko. No jď se užívat se života jako já. Otevř si pusu, rozveselím tě. Děkuju. Teď pomoz mě. Ne, to by bylo moc jednoduchý. Mám tu náhradu. Co se to udělalo, Moniko? Aspoň hezky voníš. Ach tak. No drž se. Teďka budeš zářit čistotou i ty. O, promiň. To jsem asi trochu přehnala. Celá věž huba buba. To je úžasný. S tou mojí se nedá vůbec srovnávat. Začni první, Suzy. Okay. S radostí. Jak bych se mohla nechat ujít příležitost ochutnat ty jahodové žíkačky? Podívej se, jak jsou krásný. A ta bohatá chuť. No, já je taky chci ochutnat. Ty jsi všechno zničila. Připrav se na pomstu. Nech toho, nedělej to! Sama si se to řekla. Myslím, že už to přeháníš. Po něčem takovém mě může uklidnit jenom KitKat. To jsou ale krásné koblíčky. A tady ještě něco je. Vypadá to jako knoflíky. Ještě žám žvýkačky. Skvěle doplní můj koblížek. Prostě jsi měla štěstí. A ty ne. Takže nezáviď. Nespěchej. Nezapomeň na knoflíky. No jo, prosím tě. Podívej, jsi spokojená? O, ty jsou tak tvrdý. Oj, to byla nehoda. Ale nelituju toho. Ahoj. Já mám štěstí, mám KitKat. Já mám mnohem větší štěstí, mám jich několik. Obě máte smůlu. Já mám nejíst dobrot ze všech. Celou věž KitKatů. Páni, to je ale štěstí. Jo, to je fakt. Ale moje sušenka je taky docela dobrá. I když je jen jedna. To je jasný. Stačí se zbavit obalu. Hej, opatrně. Dávej pozor, kam to házíš. Promiň, ale mám hrozný hlad. Ty se nemůžeš normálně najíst. Proč mi letají všechny ty drobky? No tak, nebrblejte. Ale buď opatrnější. Čokoláda se špatně pere. No dobrá, zapomeňme na to. Neudělal jsem to schválně. Jo, zapomeneme na to. Protože teďka se budu KitKaty vychutnávat já. Pro začátek se zbavím obalu. Páni. Teď budu jíst jako civilizovaný člověk. Dokonce mám i vidličku a nůž.
Ale ten nůž vůbec nekrájí. Nepotřebuji žádné pomocníky. Pár sušenek zvládnu i bez nich. Uvidíte, že za pár chvilek vám KitKaty zmizí před očima. KitKaty jsou moc dobrý. Jsou sladké a navíc v nich skvělá oplatka. Nemůžu se jich nebažit. Vypadáš strašidelně, když se lípeš v té čokoládě. Já? Strašidelně? No a co? Aspoň jsem měl víc KitKatů. Tady jsi skončil, tak je na mě, abych si postaral o svou věž. A už mám plán. Štafo mi pomůžu dostat se až úplně nahoru. Jíst čokoládu ze zhora je mnohem pohodlnější. Podívejte, můžu jíst KitKaty jeden po druhém a jen tak vyhazovat obaly. Ještě jeden. Obal pryč. Hej, hazíš to na nás. To je dobrota. Sedla bych všechny najednou. Už je to nebaví. Musím něco udělat. To je mňamké. Hej, co se s tou? Dej moje věž. To jste udělali vy? Jo, moc se stydíme. Ale taky nám to moc chutná. Hurá, to jsou bramburky. Ale něco je s nimi špatně. Jo, zdá se mi to, nebo jsou všechny balíčky stejný. V čem je háček? Dovolte mi vzít odpovědnost do svých rukou a začít. Pak možná zjistíme, jak dodržovat všechny pravidla. Divný, proč jsi nepadá? Kde jsou moje chipsy? Hej! Jenom jedna? Zdá se, že už to dává smysl. Jo, teď už je jasný, kdo má nejmenší štěstí. Možná jenom jednu bramburku, ale rozhodně je za všechny lepší. Je opravdu vynikající. Je to zase nejlepší bramburka, jako jsem kdy jedla. Škoda, že jenom jedna. Proč škoda? Že teďka se můžu na to vrhnout já. Mám víc bramburek než Suzy. Co, kde jsou moje chipsy? Proč je ten balíček děravý? A, už to chápu. Tady jsou moje krásky na stole. Chyběla jsem vám? Já vás teďka sním. Já se asi kýchnu. Ne, to se mi zdálo. Už je to lepší. Hepčí! Jo, to je fakt lepší. Drobky máš po celém obličeji. To není problém. Problém je, že všechny bramburky uletěly. Chudák Monika, nebuď smutná. Já sedím čipsy. Hej, nedám ti je. Jsou moje. Sním si je sama. Podívejte, jak je ta věžička velká. Sahá až ke stropu. To je skvělý. Wow. Páni, to je bomba. Teď už zbývá jen sníst. Tyjo, to je rychlost. A co jste si mysleli? A my ty bramburky nikdo neukradl? Musíme sníst všechny najednou. Já chci taky. Jasně, musím jak se jí pomstít. Myslím, že skoro budu mít velkou radost. Jediné, co musím udělat, je s ní pěkně zahrkat. Máš žízeň? Ty se ještě ptáš, jasně, že mám. Myslím, že ten žertík vyšel. Skvělý, to je tak vtipný. Ne, to teda vůbec není vtipný. To bylo sprostý a mysleli jsme kamarádky. Ale ne, ale opopriku ne. Ty máš aspoň jednu, jak mám celou hromadu. Hromadu? Já mám celou horu paprik. Haha, tady má někdo smůlu. Někdo sní obrovskou hromadu černých paprik. Dobrá, asi budu začít první, protože jich mám nejmí. Není to fér, ale já to zvládnu. Není to tak hrozně, jak jsem si myslela. Docela se držím. Mám to za sebou a nic? Ale ne, už to asi začíná. Pomozte mi, prosím. Voda okamžitě. Díky, Moniko, už to je lepší. Ups. To tak pálí. Judy, teď ty. Já? Doufala jsem, že budu mít více času. Není to dobrý pocit, ale já jsem silná. Takže ty papriky zvládnu všechny. Proč jíš tak rychle? Jsi blázen? Ona spane. Podívej, dojedla je všechny.
Holky, myslím, že mi špatně. Ale ne. Zachraňte mě. Na tohle to chci opravdu pomoc. Myslím, že hasičák bude ideální. Ještě, funguje to. Wow, to je hodně pěny. Ta pěna mě zachránila. Díky, Moni. Judy je zachráněna. Ano, díky, Moni, co už je po všem. Ano, teďka sní se, papriky. Takhle mi děkuješ? No, tak dík. Tak jo, jdeme na to. Musím. Nečekala jsem, že se Monika tak brzy zblázní. Musím je dojíst. Tyjo, Moniko, ty jsi toho snědla tolik, že bys to naloží mohla uletět do vesmíru. Jo, bám se, že to se i stane. Cítím, že to přichází. Ale ne. Podívej, ona fakt uletěla do vesmíru. Tyjo. Ukaž mi to. Já se podívám. Skoro bude na měsíci. Pomoc! Fuj, Cidron. Nesnáším kyselé. Já taky. A jsem tu největší smlouvu ze všech. Oh my god! Oh no! Jo, ta věž je vysoká. Okay. Můj Cidron už nepřibrá tak hrozný. Měla bych se pokusit ho sníst co nejrychleji. Mám šávu v oku, to štípe! V oku? Takže to mě nikdo neuvidí. Zbohem, Citrone. To opravdu bolí. Ach ne. Díky za pomoc, Judy. Mimochodem, Judy, teďka, když jsi skončila, si dej Citronky ty. Jo, já. Musím si na to něco vzít. Ach ne! Co blázníte? Já se ten už beru, abych nakrájela citrony. Bude se mi taky slíp. A mnohem rychleji. Aha, tak dobrá. A my už se báli. Vlastně jsem tady jediná, kdo má problémy s tím nusným citronem. Je to kyselý. Ať už je nakrájený nebo ne. Ne. To je hrozný. Fuj. Já ti tak rozumím. Jo, moje oko taky všemu rozumí. Tady máš ubrousek, bude se ti hodit. Díky za pomoc, kamarádko. To se mi opravdu hodí. Mimochodem, Moni, co sedíš? Máš tu ještě spoustu citronů. Doufala jsem, že mě všichni zapomenou. Hodila by se mi pomoc, odštěvňoveče. Na co ti bude? Prostě jen doufám, že citronová šťáva bude méně kyselá než samotné citrony. Měla by z toho být výborná limča. Zajímavý. Teď to ochutnám. Tak. Je to prostě skvělý. Kdo chce ještě limonádu? Kupte si, je levná. My chceme limču. Tady máte. Věřte mi, ta limonáda bude moc chutnat. Fuj, to je hnus. Co jsi nám to prodala, lhářko? Tu máš. Co jste to udělali? Zbláznili jste se? Jsem psal tyhle kyseliny. Neměla si podvádět. Zasloužila jsi to. Be.